Vítejte u nového videa z Fortniteu, jsem tu společně s Hendrym. Ahoj. A zahrajeme si Rocket Racing. Znovu. Akorát tentokrát neranked. Je. A jo, vidíte? Henry se vždycky rád za závodí. I want to kill myself. Ne, to nechceš, však s tvýma Co máš lagama spadnout? jsem se nedivil. Teď jsem málo spadnul a má jsem se roznosil asi hlavu, ale jinak dobrý. No jo, no, se stává. Prosím se, Jo, 90% boost. víš, že až teďka jsem načetl, že to je zelený. Hele, vedlejší účinek. Vedlejší účinky jsou takový jako nepodstatný. 6! Ne, došel nikdo se nešel Pojďte dělat. boosty. No jo, no, ty hezký drifty tam musíme zandat. Jo, lidi, pokud byste slyšeli třeba něco z mý místnosti, je to moje sestra. Tak to když tak vystřihnu, jestli to tam půjde slyšet. Já to třeba slyším jako docela dost a začíná mi to štát tak trochu. Já to třeba zatím vůbec neslyším, takže na videu je šance, že to už vůbec nepůjde slyšet. Super, nechám to ve videu nebo To se rozhodnu potom. Víš, co znamená, že začnu bouchat do toho? Ano. Hodně Neboli saz v věcí. mým jazyce laguj se. Já jenom, ty se jako, slyšel jsem jenom laguj se. Ne, Je to správně. laguj se. Takový to ne, tam má být. Brzy tak. No je, no, to už jsem, no, GG. GG bro, GG. GG. Důležitý je umět driftit, což já třeba například úplně jako, už jsem se naučil, ne že ne. Jo. Já jsem taky v tom docela v pohodě. Opal jsem výjimku! Jo! Jsem před ní. Je přede mnou. Stává se. Já jsem první a za svým zadkem nikoho nevidím. Budu možná třetí. Kamo, ne, že ne. Vidím to u tebe nadějně, že budeš fakt třetí. Což většinou seš devátý. Ale to je jenom 6 lidí, takže... Víš, co se mi právě teďka stalo? Víš, jak seš v blízkosti jako spawn pointu? Hnedka jakoby ze začátku, ze startu raceu. Tak no. jak máš když jedeš kolo, jak máš zatím ty boosty, tady ty věci. No. Já jsem se přichytil, co mi to udělalo? Přichytil jsem se z jedné strany a já jenom... What? No, nebudu to je dostačující. Mám lák, týpek mě předjel. Byl to pozitivní, čtvrtý místo není tak špatný. Z 6? Já jsem najednou 6. The fuck? The fuck? Mě to dalo na chvilku na 6. Na 6. místo, i když jsem za sebou nikoho neviděl. Jakože fakt solidně dlouho od začátku. Pension. Ten borec. Ten mě tak sere. Nechci flexit, ale 6 sekund pozadu byl ten druhý. Vidíš můj čas a druhýho čas? To je můj... Není to můj rekord, ale je to druhý největší čas. Můj největší... Moje největší náskok byl takových 10 vteřin. A to byla taky asi jeden z prvních. A... Chvilku. Jdu pít. Asi zase jdu změnit nějaký ten skin.
Mě baví se měnit skiny. Když jich... Nějaký ten závodnický skin zase vezmu. Můj schodný život. Kámo, nemá se zraním a mám kurvenou šlachu. Tvůj život v kostce. Jednoduše řečeno po druhým mém životě, což... Vlastně, když to je zajímavý strašně. Ne. Že když jsem byl, to teďka nevím, kde bylo, někdy tenhle týden, ale když jsem byl s tátou jakoby už co, na rentgenu a tady ty věci, já jsem si říkal, jo, to bylo asi v pohodě, no, ale mě překvapilo tohle, že před 7 lety, úplně na stejný den, se mi stalo úplně to stejný, akorát, že na levý noze. Ale akorát, že to bylo, jinak se mi to stalo, ale úplně, no, skoro úplně stejná věc. Jsem si udělal podobně něco s nohou, úplně ve stejný den a stejný jakoby o 7 let později. Mně občas přijde, jako že se opakujou věci, jako, ne že ne. Taky. Ale těm přijde, za 7 let budu mít něco s rukou, už něčím jiným, nebo zase Ámo, se zápěstím, už to vidím. A potom dalších 7 let. Potom s kámostím, S druhým zápěstím a pak to půjde. A pak to bude dál a já jenom oh no, Budeš si střídat. No. GG. To je fakt zajímavý. No. Já jsem to vždycky stalo. A když jsem měl poprvé, tak je to v 7 letech, jo. Teď mám po druhý a je to o 7 let později. Pokud takhle bude pokračovat, já budu. Protože až mi budu dožiju 70, tak kámo. Chceš říct dobrou zprávu, Indro? Jsi poslední a já jsem první. Ale ber to pozitivně. Máš o 1 jedničku víc než já. Což 11 a já jsem 1. Něu. Ty už jedeš? Ne. Bys to měla hodně opožděný, kdybych jel už teď. 100% boost! Oh my god. On to začal, já kliknu na to, co to udělá? Nič. Nothing. Nič pava, oh my god. Kamu, nič pava je ničitelská pava. Tam má dostat můj payment. Pusty. A slyšel jsi mě? Ne, já jsem zase překvapený, že jezdím tak rychle. Jo, budeš to slyšet potom v editu a rozhodneš se, co mi dáš, nebo něco. A nebo to budu dál ignorovat. Jo, to by. Proč bych to dělal? Ne, normálně, že jen tak jdeš do takový ty jedný z růr. No. A stane se ti to, že najdeš na jeden malý okraj a uděláš prostě se otočíš ve vzduchu. Hele, to se mi spíš stává v takových takových v podstatě, kde jsem teď, akorát ty to nevidíš, bohužel. Tady se mi stává, že udělám 360. Jak před koncem, taková ta jedna roura, jak se to celý přesto. No, tam se mi to občas stane, ne, že ne, ale já jsem se rozhodl jezdit tou levou stranou. Přes... Jo, to mám cestou, ne rourou. Ano. Chápu. Takže to jsem zjistil, že je to výhodnější. Protože ty si tam uděláš velký drift, ono ti to udělá strašně velký boost. Víte, že tam máš ty boosty, ne? Jsem, dobré, já. Pojď na hovno, dobré. Pohoda. 7.
pohoda. Však Já. pohoda. Máš jenom o trošku větší číslo než já. Ne, to jsme něco, co se asi normálně nemělo stát, ale já jsem se připojil k tomu, Yo, dudes, the Empire's pretty chill. Maybe you could, like, join it or something. jednu z těch na stranu, jak to jede, chápeš to? Ne, nechápu nic. Jak je na stranu, jak Jo, ano. jedeš za... Tak já jsem se připojil a mě to hnedka obtočilo, já si říkám, Však tak What to the určitě má hell? fungovat. já no, what the hell was that about, bro? Mě to ukázalo, že jsem 10. The hell was that? A mně to ukazuje něco podobného, akorát místo 10 tam to mám otočený. To má klidně si moje číslo. Bohužel už jsem ho viděl. Je to Já trojka. vím. Jak jsem to dokázal? Ne. Nevím taky vůbec. Ale je zajímavý tohle. Ty jsi přeběhl o pár sekund Johna Wicka. To je zajímavý. No však podívej se na mý, podívej se na ten výraz. Na, Takhle na vypadá tvoji i- bradu? Na tvoji bradu? na tu krásnou bradu. bradu. Která vypadá jako... nebudu říkat radši co. To vypadá jak Magikarpova pusa. No, Když se na ze strany. když se na to podíváš pořádně, tak ti to může připomínat spoustu divných věcí, ale... ale to je vedlejší účinek. Hodně lovely. vedlejší účinek. I need this level. Give me levels. The levels? Však máš level 47. Já potřebuji level 50 minimálně. Ještě někdo ve tvých videích takhle. No tak to jasně, že ano. Však bych tě nedával do popisku jen tak for fun. A to je pravda. Jo, to bych mohl, už bych mohl natočit video po 3 rokách asi. Ne, tam jsou jenom 2 roky nebo... A ty už je můžu počkat, je. A byl jsem se poslední. Počkej, ty jako si dáváš jakože... Že aspoň za 3 roky jedno video. Nechci říct. A zase káme se, až teďka, no aspoň nejsem poslední. Jo, já taky naštěstí nejsem poslední. Tak to je tady ta mapa, kterou moc jsem nemusel. Já teďka nevím, jak se jmenuje ta mapa, kterou jsem měl jednu z prvních. A prakticky jde o mapu, která, jedeš z začátku, jedeš z kopce a prostě začneš skákat, víš, jak to nastane. To jsou takový kopečky menší. Jo, ano, vím. Já nevím, jaká to je, ani to nepoznám. No já taky absolutně ne, ale tuhle nemusím taky jako. Ne. Taky ne. Myslím, že tady to byla zrovna mapa, na který, ne. Mapa, který dlužím, že jsem dostal ten skin, který, tu JT. Dlužím mapě, To byla tvoje finální mapa. ne, tady to dlužím mapě, Oh. S těma popečkama. ne, jo, takový jak jedeš z začátku, spadneš a skočíš do té roury, jak můžeš skočit do té roury a různě tady ty ústy. Tak to byla, díky tomu jsem získal prostě gold. A já jenom, gold. Ještě dostanu skin. A víš, co mě napadlo? Já jsem tam hnedka, kde je můj skin? Lívnu hru, teďka, what? Co udělám? Zajdu do hry, prostě začnu hrát znova. Dostanu ten skin a jej! Jo, Teď, taky když dostanu nějak. z goldu pryč, Ono, jsem naštvaný. oni to měli hned ze No, začátku jsem udělaný. na goldu jako na 1%. A oni to měli ze začátku udělaný, že jsi musel mít gold 2, abys to získal. Já vím, to jsem rád, proč tam jsem se nedostal. A pak jednoho dne jsem si jenom zapnul for fun hru a hnedka jsem ji dostal. To prostě,
Now I will do something very illegal. As a woman, Ale nemyslím you si, že will tentokrát leave the kitchen. Dumpin. Zajímavá tahle věc. Nebo takhle, mám pro tebe jeden fakt. Víš, proč se královna pohybuje strašně rychle na šachovnici? Protože, nevím. Protože šachovnice vypadá jak kuchyně. Tak to jo. A nebo já dělám právě něco ilegálního s tímhle skinem. Když jsem holka. Opouštím kuchyni. Však tam máš taky ty pruhovaný, to, jako za startovní čáru, to taky vypadá podobně. Jenom v menším měřítku. A to je pravda. No, to tím musím uznat. V menším měřítku. To byla urážka zase na něco, co nebudu zmiňovat. Štěstí, že to nikdo neví, kromě mě teďko. Jo, kromě pár lidí, který znám, což není pár, ale kurva hodně. Však ty Teda nejseš tak hodně. Však seš Henry 09 69 8. Oh. Tome, vysvětli mi jednu věc. Proč jsem vždycky poslední? My? Já říkám, proč jsem? Aha. Protože ti lepší jsou vzadu, aby to měli těžší. Doslova ty jsi vždycky první, když jsem zatím s tebou hrál. No jo, no. 100% boost. Oh shit. Here we go again. Jo, Já 77, aspoň něco. dneska se mi daří. A ty jsi v tom zeleném, že jo? V tom Lamborghini, ano. Tak tu mapu jsem buď v životě nehrál, nebo si na ní nepamatuju. Já se na ní pamatuju, protože tady to jde celkem cheatnout. Aha, není tady to tutoriální? Ne, tutoriální je jenom jedna, ta je v tutoriálu. Nikde jinde. Aha, tak nic. Kámo, ale that's cheating. Víš, co jsem zjistil? No, Že když projedeš startem, tak ti to zničí boost. Jakože už jsi bez boostu. ano. Dobře. Ti ho seberou. Neprávem boost. ti ho seberou. Mě prostě my boost. Prostě ti ho janknou a jsi bez boostu. Mě prostě, no, ty pojedeš takhle rychle, s boostem, no. Ty jsem. On ti jakože pak jakože dochází. A jo? To jsou svině. Zrovna když jedu k tomu, tak já zrovna si použiju boost. I'm so stupid. A když použiješ ten kolečkový boost, tak ti to pak zruší taky ten boost. Jakože který se ti Já vím. zvedá z těch driftů. Vem, Což je taky takový, už si musíš zamyslet. tak kdo? Moments. No, hele, Prosím. kolikže to bylo výher? Všechny 10. výhry? Myslím, že tohle video bude ukončený. Chtěl jsem říct, jakože fakt dobře, ale to tvoje místo neodpovídá k tomu výsledku. Já mám tak poslední z tohle. Ten Rehan, kámo, ten týpek, víš, co se stalo? Někde v druhém kole, což změnilo celou hru, on se stalo tohle. My jsme jeli a byli jsme vedle sebe. On na mě narazil a furt jsem jel rovně. A on si podle asi jak, nevím, 20 metrů přede mnou, já si říkám, jak? No, tak ti vyženu Au. předposlední místo, no.
A to je asi pro toto video vše. Tak zatím čus. Ah!